Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém facebookovém profilu. Přestaňme si nalhávat, že statisíce Afričanů a Arabů, kteří ilegálně imigrují do Evropy, jsou uprchlíci bojící o život. Nejsou to uprchlíci ani běženci, ale v drtivé většině jen a pouze ekonomičtí imigranti, kteří chtějí zneužít evropský sociální systém. Jsou to v drtivé většině samí mladí muži, kteří si nedokázali najít práci ani ve své mateřské zemi. A podle statistik je 80% všech těchto imigrantů v Evropě nezaměstnaných a živí je Evropané ze svých již tak vysokých daní. Ke břehům Evropy plují stovky a stovky člunů, přeplněných mladými bojeschopnými muži. Tito Afričané či Arabové jsou sice plní sil, ale neumí řemeslo ani jazyk. Takže po příchodu do Evropy zevlují na ulici, tu a tam někoho znásilní a hlavně denně obtěžují okolí. Proto říkám znovu jasně a opakovaně, ne ilegální imigraci, ne imigrantům. Naše republika nemá peníze ani pro naše vlastní občany a ještě abychom živili hordy cizích. Naše současná česká vláda však dělá pravý opak, když vládní europoslanci v dubnu zradili naše občany a hlasovali pro kvóty pro imigranty do České republiky. Ale vraťme se k tomu, jak nám tady média a politici lžou, že se jedná o chudáky uprchlíky či běžence. Kdyby se těm lidem jednalo skutečně o život, tak by přece po překročení hranice do Evropské unie rádi zůstali v Rumunsku, Bulharsku nebo v Řecku. Ale není tomu tak. Nestačí jim Rumunsko ani Řecko. Všichni se snaží dostat do nejbohatšího Německa, Velké Británie či Švédska. Jedná se o čisté ekonomické imigranty, nikoliv o uprchlíky či běžence. Jistě, těch skutečných běženců a uprchlíků před válečnými zločinci je mi vždy líto, ale měli bychom jim pomáhat tak, aby v sousedních zemích mimo konflikt dokázali dočasně přežít. Ale k těmto ekonomickým imigrantům necítím vůbec nic. Nejsme za ně odpovědní. Nejsme zodpovědní ani za to, že tihle lidé dali nějaké africké mafii tisíce dolarů za to, že je přepraví do bohaté Evropy, kde budou parazitovat na našem sociálním systému. My tady v České republice máme tolik svých vlastních chudých a potřebných, že se o nějž nyní stát neumí postarat. Tuto zemi budovaly generace našich předků a proto je zcela přirozené, že se stát musí postarat nejprve o vlastní. Jen připomínám, že moje maminka, babička i dědeček pochází z Bystřice pod Hostýnem ve Zlínském kraji. Skuteční běženci a uprchlíci vypadají jinak než ti, co se valí na Evropu. Nejsou to hordy mladých mužů, jako nyní, ale byly by mezi nimi i matky s malými dětmi, dědečkové, babičky, celé rodiny. Začněme konečně všichni nazývat věci pravými jmény a přestaňme tolerovat tu neustálou mediální manipulaci. Nemám nic proti pomoci chudým a bezmocným. Naopak, ale pomáhat je pouze potřeba v mezích, na které máme peníze a sílu. A hlavně u nich v jejich zemích. Nikoliv tahat problém k nám do Evropy. A na prvním místě ale musí být vždy naši vlastní chudí a bezmocní občané. Nikoliv cizí. Naši odborníci můžou například v Africe třeba pomáhat se zaváděním moderních technologií, učitelé mohou třeba učit děti, lékaři mohou pomoci léčit a tak podobně. Řešení současné děsivé situace v Evropě je ale vcelku jednoduché. Je potřeba uzákonit v celé Evropské unii nulovou toleranci ilegální imigrace. Prostě tady nedostanou vůbec nic, ani jídlo, ani ošacení, ani legální povolení k pobytu. A zároveň je potřeba okamžitě zrušit štědrý evropský sociální systém vůči imigrantům. To jsou ta hlavní lákadla nejen pro imigranty, ale i pro africké a arabské mafie, které na tomto lidském biznisu směrem do Evropy neuvěřitelně vydělávají. Milí přátelé, vážené dámy a pánové, děkuji, že jste navštívili můj facebookový profil. Přeji, ať se vám ve všem daří a jestli souhlasíte s mými názory, prosím, sdílejte vašim přátelům. Mějte se krásně.